16 kuba Pavel Kramer. V 15 hraje Viktor Vlasa. 4 kuba Martin Jira. A ze 6 nastoupí Jiří Smulečko. Dávajíce z 10. Vyštěvánský. Ze 13. Šimonoří. Ze 14. Vojtěch Vlasa. Dvojkou David Patera. A s 3. Martin Zorek. A nyní dojde předání vítězné trofeje. Trofej předává předseda okresního dopravního svazu inženýr Pavel Chá, s kterým to se zastupuje z toho rodina a pomáže součkem za vítěz hodí okresního dopravního svazu. Přejeme vítězů a přejeme hodně sportovních úspěchů i do dalších časových utkání i do okresního dopravního svazu. Děkujeme i